Sponzorem programu je soutěž až o 5000 kuchyní od Oresy. Slovenské Komárno je v mých vzpomínkách spojené s přejezdy státní hranice. Byl to jeden z hlavních silničních přechodů, ať jste jeli do Budapešti a k Balatonu, do Rumunska nebo Bulharska. Ti šťastnější, kteří jeli do Jugoslávie, tedy pro nás skoro do napůl kapitalistické ciziny, přejížděli Dunaj z velké části také tady. Při překračování státní hranice se mi vždycky honilo hlavou, jaké zboží nedostatkové u nás v Československu se mi podaří dovést. Šampon s vůní jablečnou? Fáčko? Nebo dokonce džíny? A k tomu ty neustálé obavy, co na to řeknou celníci tady v Komárnu. Proč tady vytahuji ty vzpomínky starých zbrojnošů? Ono to ukazuje, jak moc ta nervozita a stres zkreslili a poznamenali můj pohled na tohle město. Protože Komárno mělo v příběhu Slovenska naprosto jedinečné postavení. Na místě, kde se do největšího evropského veletoku Dunaje vlévá řeka Váh, se odedávna křižovaly kupecké stezky. Stopy tady po sobě nechali Keltové, ale později hlavně Římané. Dunaj byl vnější severní hranicí provincie Panonie, tedy celé jejich říše. Pro obranu před nájezdy barbarských kmenů postavili na pravé, tedy jižní straně řeky, město Brigecio. Na té severní, dnes slovenské, měli předsunutou pevnost Clemencia. Proto také najdete na slovenském břehu lapidárium, tedy místo, kde si můžete prohlédnout různé artefakty, které tady po sobě Římané zanechali. Například kopii známého trenčínského nápisu, důkazu, že se ve 2. století našeho letopočtu dostali v bojích s Germány až do těchto končin dnešního Slovenska. Po Římanech přišli do oblasti Komárna Avaři, Slované a Maďaři. Je možné, že právě tudy prošli věrozvěsti Cyril a Metoděj cestou na Velkou Moravu. Komárno bylo prostě vždycky městem na hranici, obchodní křižovatkou a zároveň důležitým strategickým bodem. Proto tady také Habsburkové mnohem později vybudovali pevnost bránící postupu tureckých vojsk dál na sever a na západ. Když pominulo největší nebezpečí, udělila mu císařovna Marie Terezie status svobodného královského města, což pomohlo k jeho rozvoji a prosperitě. Město na soutoku 2 velkých řek, ale také opakovaně sužovaly záplavy a 2krát v 18. století ničivá zemětřesení. I když Komárno zažilo období úpadku, vždycky se dokázalo znovu postavit na nohy. Skutečnost, že většina obyvatel mluvila maďarsky, nezabránila přičlenění severní části města do Československa po první světové válce. Po Mnichovu a následné vídeňské arbitráži se na několik let stalo Komárno s rozsáhlým územím jižního Slovenska součástí Maďarského království. Když se pak obnovilo Československo, stalo se Komárno, nebo přesněji řečeno jeho severní, levobřežní část, znovu slovenským městem. Dnes zůstává hlavním centrem maďarské národnostní menšiny. Slováci si s ní v historii ne vždycky rozuměli. Dívali se na ní s podezřením, pramenícím z mnoho století trvající uherské nadvlády. Jenže za posledních 15 až 20 let už se přece jen časy hodně změnily. Slovensko i Maďarsko jsou společně v Evropské unii a v schengenském prostoru. Přes hranice se jezdí bez kontrol, tedy pokud neplatí nějaká mimořádná opatření. A zřejmě právě to časté střídání pánů a vlád vedly k tomu, že tady evropskou identitu cítí silněji než jinde na Slovensku. Symbolizuje to komárenské nádvoří Evropy. Na jediném náměstí tady najdete víc než 40 budov a staveb reprezentujících stejný počet evropských zemí a regionů.
A tak si tady můžete prohlédnout, jak se staví třeba v Beneluxu nebo na Islandu. Obyvatele města komplikované dějiny téhle části střední Evropy opakovaně rozdělovali a zase spojovali. Nádvoří Evropy může na někoho působit možná trochu kýčovitě. Já ho ale chápu jako takový upřímný výraz snahy tohoto města hledat to, co nás v Evropě i tady na dunajské hranici spojuje, spíš než rozděluje. Z Komárna vás zdraví Vít Pohanka.